Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Boleslav I. zvaný Ukrutný. Snad málo který panovník získal tak špatnou pověst jako právě on. Každý si ho představí jako bratrovraha, který neměl s tím slitování. Avšak zdání může leckdy klamat. Co děláš, machra? Kde jsi? Kdo jsi? Ty myslíš, že já jsem nějaký hňup, ty hňupe? A v tomto videu bych rád vyvrátil pověst Boleslava jako ukrutného panovníka a říct, že to naopak byl jeden z nejschopnějších panovníků, co kdy u nás byl. Pojďme tedy na to. Vlády se ujal, jak možná víte, vraždou svého bratra, svatého Václava, který ani tak svatý nebyl. Více se můžete dozvědět v předešlém videu o knížeti Václavovi. Když usedl na trůn, zemřel saský panovník Jindřich Ptáčník, kterému předtím brácha Václav platil tribut. Bolek však této situace využil a daň platit přestal. Peníze dostáváš mě naposled. To si však syn Jindřicha Ptáčníka, Ota I., nenechal líbit a vpadl do Čech. Výsledkem byla 14-letá válka, která nakonec skončila dohodou, kde se Čechy zavážou jako spojenec východofranské říše, výměnou za jejich samostatnost. Díky tomu nastal za Boleslava velký rozkvět naší české země, na rozdíl od jeho bráchy Václava. Dařilo se velmi ekonomice, bohatli jsme na obchodě s cínem, obilninami, kožešinami, ale bohužel i s otroky, který byl za jeho staršího bratra. Ale když tohle pomineme, Boleslav udělal všechno správně. Začal razit první mince, denáry, nebo také vybíral daně od svých občanů, výměnou za jejich ochranu. O tomto rozkvětu svědčí i pochvala od samotného židovsko-arabského obchodníka Ibrahima ibn Jákuba, který napsal, cituji, město Frága, respektive Praha, je obchodem město všech nejbohatší. Jejich země je nejlepší ze zemí severu, tedy severně od Alp, potravinami nejbohatší. Konec citace. Bolek navíc vybudoval velmi silnou armádu, okolo 5000 mužů, se kterými dobyl část Moravy, Slezska, Krakovska a jeho východ Polska. A i když se to zdá ironické, Boleslav byl velmi zbožný. Věříte v Boha? Já? Ne. Nechápu, jak může vůbec někdo věřit. Však proč mi nemohle? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. A i přes vraždu svého bratra z církví velmi dobře vycházel. Jinak by nepostavil první klášter u nás, nebo by neměl zásluhu o založení pražského biskupství, což se ale povedlo až za jeho syna Boleslava II. A nutno dodat, že nechal převést ostatky svého bratra Václava na Pražský hrad, čímž ho i svatořečil. Boleslav měl se svou údajnou ženou, Bigotou, jejíž jméno je vyryto na denárech, celkem 4 děti, 2 syny a 2 dcery. Starší dcera Dobrava byla provdána do Polska, kde si vzala sebou i skupinu kněží a mnichů, čím se více udobřil česko-polské vztahy. Její sestra Mlada se však vydala jiným církevním směrem, stala se vedoucí zmíněného prvního ženského kláštera svatého Jiří a měla velké zásluhy během zakládání pražského biskupství. Mladší syn, Strach Kvas, byl také určen pro církevní kariéru. Měl se stát pražským biskupem, avšak měl to jeden problém. Trpěl tehdy nevysvětlitelným epileptickým záchvatem, na který i zemřel, a církvi se kvůli tomu i znelíbil. No a nejstaršího syna, Boleslava II., si probereme příště. Takže Boleslave, co bys kázal Kosmasovi, který tě vylíčil jako krutého a nemilosrdného panovníka? A běž do hřiti, ty hňupe! Toto si nezvykaj!